Ty nemáš rozum! Přesně dneska nás čeká poslední kampaň za orky Invaze do Kalimdaru a jedná se o kapitolu 8 Vyhnání démonů. Dneska se podíváme na to, si připadám jak z toho televizního pořadu, dnes se podíváme do minulosti na to, nebo to bylo z rádia. No, podíváme se na kapitolu 8 Vyhnání démonů, kde vlastně budeme zachraňovat Gromaše Hellscreama, který se vlastně napil se manaratovo krve, čímž samozřejmě zesílil, ale uzavřel znova v podstatě pouto a teď ho vlastně, dá se říct, ovládají démoni jejich otrokem, nebo jak bych to nazval. Doufám, že se vám tohle video samozřejmě bude líbit a asi rovnou můžu jít na to. Tohle bude teda poslední mise, jak už jsem říkal, za orky. Příště se podíváme na temný elfy, na který se popravdě moc netěším. Mě ta kampaň za ty temné elfy moc nebaví, no. To bude ale až příště, dneska se koukneme na kapitolu 8, Vyhnání démonů, o 3 dny později nedaleko hranic Barents. A ještě jsem chtěl říct, že tady to je jedna, to je možná moje nejoblíbenější mise za orky, nejspíš ano. Takže jdem na to. Jestli mluvil prorok pravdu, pak musí být tábor Warsongů hned za tím hřebenem. Měli bychom se připravit k boji. Já vím, Karne. Jenže nikdy jsem si nemyslel, že se dožijí dne, kdy budu muset bojovat s mým vlastním lidem. Nezapomínej, trole. S drahokamem duše můžeš ducha svého přítele Hellscreama polapit, aniž bys mu ublížil. Musíš ho však okamžitě přinést zpátky na moji základnu, abychom mohli Groma uvolnit ze spárů démonů. Já... oceňuji tvoji pomoc, slečno Proudmoorová. Jen mě čeká další den, kterého bych se raději nedožil. Tak to jsme dva. Vrátím se na svou základnu a pomohu ti, co bude v mých silách. Hodně štěstí, pane. Duchové kolem tebe běsní, mladý veliteli. Cítí tvou skličenost, tvůj žal. Hellscream je jako můj bratr, Kerne. Jenže on a jeho klan se dostali do vlivu démonů. Jestli se mi ho nepodaří zachránit, bude můj lid možná navěky ztracen. Tak, teď jste mohli slyšet. Náš hlavní úkol bude zachránit orský lid. Chtěl jsem vám říct pár věcí, kterých jsem si všimnul a celkem mě štvale. Já se tady teda vylepším pár věcí hnedka za začátku, aby se tady něco dělal, aby se tady něco pohybovalo. A to je to, že zjistil jsem, že v minulém díle, jak jsem dal ten orb ohně, jelikož toto video natáčím podruhý, protože předtím někdo vyrušil a stejně si myslím, že se mi to až tak nepovedlo, tak si to chci natočit znova. A zjistil jsem, že jelikož má sice orb ohně, ale neznamená to, že může útočit na letecké jednotky, to bylo přidáno až ve Frozen Throne. Proto jsem byl takovej trošku zmatený. Je to podle mě celkem dost velká škoda, že vlastně nebude moc celkově útočit na létající jednotky, ale s tím už asi teda nic nenaděláme. Já si semka půjdu zabít tyhle ty hošany, tak to se mi absolutně nepovedlo. Já myslím, že se to k ním dostane, ale já jsem byl moc daleko. No. Můžete vidět, že jsme se toho zbavili rychle. Tady samozřejmě máme ten drahokam duší. Uvězní určeného nepřátelského hrdinu uvnitř drahokamu duší. Nepřátelský hrdina je vrácen do hry, když je nositel drahokamu duší zabit. Jo, samozřejmě, takže když ho polapíme a umře náš ten hrdina, tak se vlastně znova dostane ven. Pokud je nepřátelský hrdina uvězněn, je nositel drahokamu přes zraky protivníku zahalen opadem neznáma. Počkej, co to znamená? Pokud je nepřátelský hrdina uvězněn, je nositel drahokamu přes zraky protivníka zahalen opadem neznáma. No, I don't get it. Zjednodušeně to řeknu. Moc jsem to nepochopil. Jo, přečteme si teda ještě úkol. Hellscream. Uvěznit Groma do drahokamu duší, samozřejmě přinést drahokam k rituálnímu kruhu. Hellscream se odevzdal do rukou legie. Musíte ho najít a uvěznit jeho duši v džejnině drahokamu duší. Přineste drahokam do džejnina rituálního kruhu, kde může vaše společné úsilí Groma z vlivu démonů dostat. Tady je Grom, jak můžete vidět. Nebo uvidíte. A chtěl jsem říct ještě to, že jsem nemohl z toho teďka, jak Jaina řekla,
že musíme zachránit Groba, aby jsme zachránili svůj lid a že ono ho to vlastně nezraní, když ho dám do toho drakomu. No oká, sice to nezraní našeho milovaného Groma, ale jelikož se tam budeme muset probít, tak umře strašně jak na mí, tak na jejich straně orku. Takže Jaino, nejsem si tak trošku jistý. Stejně tady umře hodně orků, nechci říkat lidí. No, já si tady postavím obranu, jelikož vím, co mě čeká. Zvířetník máme postavený a ten postavený nemáme. Já se rovnou postavím i tady na taury. Tak, koupíme si ještě víc dělníků, protože dělníků nikdy není dost. Tak, ok, postavíme si zvířetník. Já jsem nedávno hrál hru, šarvátku jsem hrál a hrál jsem za lidi, takže já jsem teď trošku z toho prostředí orského mimo. Ale snad mi to nebude dělat až takový problém. Aha, potřebujeme víc zlata, ok. Dobrý vědět. Můžu se do toho pustit. Mám to hotové. Mám něco udělat. Potřebujeme víc zlata. To zvládnu. No tak já asi zase zatím půjdu s hrdinama to tady proskoumat tu mapu, když máme možnost. Semka pak máme doníst toho Groma a jestli se chcete kouknout i na základnu lidi, tak vám ji tady teď takhle ukážu. Vy jim vlastně ani tím lidem nemusíte pomáhat, přesně jako třeba teď na ně zautočili, jelikož to zvládají podle mě docela dost v pohodě. Na sem totiž vždycky dojde takhle Jaina a oni si poradí. Jedině, kdy to nezvládá, je, když na ně jdou orkové a... jen lidmi ochočená zvířata. My nyní sloužíme pouze legii. A když tam přijdou ještě takové jednotky, které nechci moc prozrazovat, ale já vám to teda řeknu, jsou to pekelníci, nebo jak se to jmenuje tady v češtině, tak ty jsou celkem dost. Můžete vidět, že ty orkové jsou overpowered jak svině. Můžete vidět, že skoro 4 žumpové zabili jednoho celého mého hrdinu. No, tak já dám ten léčivý lektvar tady Kernovi. Váš čas se nachýlil. Za čest a slávu. Chráníte do doktora. Vyřídíme to. Matka země je na blízku. To já nechci pej. Please, uteč. Oj. Můžete vidět, že jsou silný jak něco. Výzkum byl dokončen. Zakladivo schouby. Koukejte, vidíte to? Jeden blbej žump, nebo dva blbý žumpové by mohli zabít i trola. No, to jsme nějak zvládli. Já se tady vrátím, já se rukunu tady. Co nás teď čeká, Ježkovi oči, nečekejte tady, kolik jich tam mám, 3, 4 tam jsou, ok. No, jelikož se mi teď nahromadilo nějaký to zlato, tak já se tady budu pokračovat ve výstavbě mý obrany. Budu si muset rovnou koupit nějakého taura, když na to tak koukám. Čarodějky, vy tady buďte v rohu někde, ať se vám nic nestane. Tak, tady se dám zatím ohýlovat, budeme potřebovat jezdce. Můžeme si koupit třeba 2, ale potřebovat je nebudeme, protože tady nejsou žádný lítací jednotky, pokud se nebo jsou, ale já si myslím, že potřebovat nebudeme, protože nejsou u nepřítele hráče, ale je to jako šarvátka třeba harpy a tak, takže si můžeme koupit teda 1, 2. Můžeme si samozřejmě vylepšit zase tady sekirku, nebo co to tam je vůbec. Taury si budeme kupovat, ty mají totiž hodně života a žumpové a tak, ty budou padat tak švestky. Potom by bylo dobré ještě asi katapulty a možná i ty šamany, aby nám supportovali ty naše jednotky. Tak já si, já nemám zlato, já bych potřeboval zlatý důl, no. Tak. Přesně, to bude jízda, kámo. Protože když se na to kouknete, tak kolik má žumpa? 680 a jezdy má jenom 610, ty budou padat tak švestky. Proto si jich nechci kupovat tolik, možná bychom mohli ještě vyverny, protože ty by nám taky mohly celkem pomoct. Mohli bychom si koupit jedno kodo, aby nám boostovalo všechny jednotky v okolí.
A já nemám zlato, takže na to teď stejně můžu kašlat. Tak já jdu nejdřív zničit tady tu věž. A vidíte, tyhle koda vlastně neútočí. Trole, hoří obloha! Tohle není žádná přirozená bouře. Buďte požehnáni, předkové! Všichni se připravte! Víte se, mý válečníci! Musíme se dostat k Helskrýmovi dřív, než bude pozdě. Vidíte, kolik jich sakra je? OK, ta první vlna je nejvíc intenzivní. Doufám, že tohle fakt všechno na nás nejde, protože to by bylo celkem dosti v háji. Naše město napadano už, tak to bylo docela rychlé. Tak já si teďka nasázím semka jednotky. No, vy se vraťte. Co bych měl udělat? Tady poteče krev. Tak, to by bylo. Tohle by taky bylo, tady se můžeme s hrdinama vrátit. Já si tam půjdu postavit hnedka nějaký hrad nebo něco takového. Tak, ty můžeš jít ven a běž nám to tam prosím tě postavit. Tak, na lidi tady zatím neutočí, pokud se nemýlím. Tady tu obranu jsem se nechal zničit, když tak, protože ono se líp brání to město celkově tady takhle zpovzdálí, nebo právě když to mám všechno blíž a ne zpovzdálí, že to mám daleko. Takže na to budu kašlat. Tak, já jsem takhle třeba jednu čarodějku tady. Vemu si tehle všechny jednotky. Vemu si i tady šamana jednoho, koupíme si ještě taura dalšího rovnou. A tady ty jednotky nám budou bránit v podstatě město, to by šlo. Kolik stojí ty vyverny? 4, já nevím, jaký mají útok, takže já si pak jednu koupím, když tak, jen tak. Vyzkoušíme si to. A tady spadl další týpeček. Tak já si to, tu jednotku tam nechám, ať tam čeká. Můžete vidět, že jsme dostali nový kouzlo jasnozřivost, tak stejně nás čeká tady útok, jak na to koukám. A ta jasnozřivost vlastně ukazuje kousky zahaleného území, třeba tady to vám ukážu. Vidíte, že tady je město nepřátelský. Tak to by bylo, jak je to tady v tom městě? No v pohodě celkem. Takhle by to podle mě šlo. Hurá do práce. Přejete si? Mám něco udělat? Ano. To zvlád? Někdo mě volá. Potřebujeme víc zlata. Které jsou neklidné. Potřebujeme více zlata, OK. Já jsem se divil, proč nemám zlato a koukal jsem se a já jsem tam měl snad jen dva dělníky zrovna. Tak, můžeme vidět, že tady je nějaká oáza, takže si jdem vybojovat a se nám bude určitě hodit. Já mám ty hrdiny teďka tak dobrý, že já vlastně můžu plýtvat manu jak chci, jelikož ta mana se jim teď měla by se jim obnovovat tak rychle. Nebo aspoň u trola, nevím jak teda u Kerna. Mně by to taky nemuselo být tak hrozný. Tak, já tady zničím pár budov teda. A padají celkem často se mi zdá. Jsem až překvapený celkem. Ta maska smrti, to dělá co vlastně. Maska umožňuje vysávat útokem život. Matka země je na blízku. Nebo takhle. Šup, šup. Hrame. Zautočíme rovnou tady na jejich základnu menší. Město spojenců, jo, ty to zvládají v pohodě. Ani nevím, proč tady ta Jane je v podstatě, ona mi ani nějak moc nepomáhá, řekl bych. A tohle je trošku vtipný, nebo mi to aspoň trošku vtipný přijde. Vlastně, když tady máte ty srnatý orky, tak zmatený žumpové, nebo žumpové, který jsou vlastně dělníci a v podstatě by neměli umět nic dělat, tak jdou útočit taky, posílají jako svý vojáky. Tak já koukám, že mi umřel snad jeden ten.
O, jsem se tak, že mi umře. Že mi umřel jeden taur? Vyřídíme to. Někdo mě volá. No ty vole, tak pardon, že jsem zprostý, ale tohle nemohlo dopadnout hůř. Tak, kousek jsme jim zničili, takže to je v pohodě. Tak, vylepšíme si tady i ten zbytek, jelikož už nám přišlo celkem dost zlata a těch podobných věcí. Já jsem popravdě celkem zasoustředěný, tak doufám, že vám to nevadí. Já většinou, když mě to strašně baví, tak jsem zasoustředěný a zapomínám celkem mluvit. Tak. Tak, teď bychom mohli použít řetězový blesk, ten je hodně dobrý teďka. Tak. Můžete vidět, že že ten support nám tady taky dost pomáhá. A pomáhá nám tady celkem i dost ty taurové, takže já teďka jdu spamovat taury, budeme si kupovat taury, dokud můžeme. Pak se rovnou i vylepšíme. Kdože mě chce zabít? Tak. Velitel jsem tady já. Žádáte. Matka země je na blízku. Můžete vidět, jak ten pelm útočí, chudák, hej. P dostane přes držku. Tak, můžete vidět, že tady máme nějaký klece, já teda zničím. V nich by měly být nějaké jednotky, které by nám mohly pomoct. Tak, já si pošlu toho šamana domů, jestli mi teda neumře. A jestli to tady bude schopný projít, ale vypadá to, že ano. Naše město je napadeno. To není dobrá zpráva. Oni naštěstí nejsou ty pekelníci tak silný, takže to je celkem v poho. Tak, to bychom zničili takový malý předvoj. Nepřátelský. A můžeme jít dál prozkoumávat mapu. Tak, tady je další zřídlo Čeomany, nebo taky zdraví. Nejsem si jistý, zřídlo zdraví. OK. Tak. Za čest a slávu. Tak co bude? Lokregar Nokal. Velitel jsem tady já. Jak mohu pomoct? Oh. Můžete vidět, že lidi někam plánou jít, tak já se jim budu snažit pomoct. Já teda pošlu hrdiny za nima. Oj. Tak,
Tak, rovnou si koupím další taury, protože to je fakt účinný, ta taktika. Lepší než si ty jednotky nějak kombinovat. Co tam bylo? Kápěl stivosti, poskytuje bonus k obranosti a inteligenci. K obratnosti, no, to by mohlo být dobrý. Já nevím, jestli bych to měl nějak zrychlovat nebo střílet nebo něco takového, protože to je celkem důležité, jak tady bojujeme. Tak, já bych si tady vlastně mohl postavit ten velký sál. Víc zlata, no dobře, no dobře. To by mohlo stačit takhle, ne? Jop. Tak můžete vidět, že Tral má pořád full manu. Tam už snad nikdy nedojde, to vypadá. Tak, koukneme se, co máme tady hnedka vlevo. Tak můžete vidět, že tady ten tábor jsme zničili a vlastně už bychom teď mohli jít pro tady pro Groma. A tady vám ještě ukážu, ono to se to kouzlo načítá celkem rychle, koukám. Tady je vlastně taky nepřátelský tábor, ale řekl bych, že z té levé strany je to o dost těžší zautočit, protože tam mají víc jednotek a možná i víc věží a tak. A tak, jak můžete vidět, tak tady už byste mi zabili. Oni mi zabili mít čarodějky. Ach jo. Chtěl jsem říct, že můžete vidět, že tady to bylo takový lehčí o dost, ta levá, ta pravá strana teda. Tak co bude? Tak. Tady vlastně nahoře nic není, nebo tady je údolí, nebo jak to mám říct, kde se bude odehrávat jedna ukázka. To vám nechci nic zatím spoilerovat. Tak, můžeme kouknout i na zbytek mapy tady. Tak, co pak máme tady? Tady je další zlatý důl, jasný. A tady je skřítí laboratoř, kterou už nebudeme potřebovat, a nějaký harpě. Ok, ok, a to je asi všechno na téhle mapě, co je tak zajímavého a co tady je. Nic jiného tady v podstatě už není, no. Já si teda pošlu dvě čarodějky tady za trolem. Co bych si tam ještě mohl poslat? Já bych potřeboval nějaký ty šamany, to si pak vylepšíme. A já zase nemám to sakramenský zlato. Tak můžete vidět, že ty lidi, ta Jane na to zvládá úplně v pohodě. Tady to je vlastně jedna z mých nejoblíbenějších misí, jelikož já mám rád ten styl toho, že vy vlastně útočíte a nepřátelé na vás posílají jednotky a je to takový vzájemný, že to není prostě z jedné strany, že vy buď jenom dobýváte nebo jenom bráníte, ale je to takový super, podle mě, jako z obou stran. Tak, já si tady dám léčovnou péči. A dám si léčit tady svý jednotky, no. Tak to by bylo, mě teď celkem zajímá, kam se ten střelec vydá. Jestli zautočí na další věci, protože je tak naprogramovaný, nebo jestli se vrátí do hradu. Já si myslím, že bychom na jedny zautočit mohli. A zrovna musel ten pekelník spadnout, že ano. To je super načasování, vám řeknu. Přesně tak, bojovat a zpátkyní krok, lidi, slyšte to. Vlastně tady jeden easter egg v podstatě je... Hele, neníš mi to tam kémo. Mám něco udělat? Přejete si
Zuk, zuk. Tak, takhle by to šlo. Já staro vemu svý hrdiny. A ukážu vám to. Ještě si vylepším šamany. Tady totiž někde je nějaký zvíře, myslím, že to je tady, no. Jo, přesně tady. Bouřný vermové. No a vypadá to, že pokračují dál. Týpečci, wow. My se na to mysleně půjdeme podívat, zabijeme tady. Si nejsem jistý, ale asi budu potřebovat jednotky, protože já to tam asi nezvládnu úplně sám. Oh. Jediný válečný dusot a zabilo to snad to ještě raz, pokud se nemýlím teda. Wow, tak to je hodně silný. Tak, medailon odvahy. Poskytuje bonus k síle a inteligenci. Mhm. Já už ten svitek zkříšení asi potřebovat nebudu, ty jednotky jsem nakonec taky nepotřeboval. Vezmu si medailon odvahy. Je super, že vám dávají teď takový silný itemy, ale on už je to poslední mise, takže vám je to popravdě úplně k ničemu. S tím Gromem vlastně taky bojovat nebudeme, protože ho zajmeme tady do toho drahokamu duší. Já vám teda ještě budu chtít ukázat, jak to vlastně vypadá. No, to by bylo. Tak já vám ukážu teda ten Grom, jak je moc úplně overpowered. Já tady ještě zabiju ty okolní jednotky, co jsou tady. Grome, musíš odejít se mnou. A kam mě chceš zavést, hochu? Osud je na dosah. Lord Manoroth je nyní náš pán. Kdože? Ty nemáš rozum. Ach, trole. Ty jsi vždy věřil, že démoni zkazili naši rasu. Jenže to je jen polovina pravdy. My se jim v Drenoru vydali sami a dobrovolně. Spolu s ostatními veliteli. Jsme se napili Manorothovi krve, trole. Tu kletbu jsme na nás přenesli sami. Ty jsi to udělal našemu lidu vědomě! Teď jste mohli slyšet, jak tam... Pokud jste viděl Warcraft 3 Střed světu, nebo jak se jmenuje ten film, tam sice to není přesně podle knížek, ale aspoň trošku by vám to mohlo dát představu, jak to bylo. No, vlastně se zaprodali už v Drenoru Gul'danovi, nebo... Já nevím, jestli to mám teď moc rozebírat, ale tam už v té době prostě přijali Manorothovo krev, no. Tak, rada. Drahokam duší použijete k tomu, abyste se zmocnili Groma. To je jediný způsob, jak ho zachránit. Jo, jo, můžete vidět, že ten Grom je overpowered jak svině. Vidíte to? Vůbec nic mu v podstatě neděláme. A ono ho teda zabít jde, a když ho zabijete, tak to je stejně úplně jedno, protože jediný co udělá, tak je to, že se znova spavne tady, takže on vlastně zabít nejde. Já už jsem to zkoušel jsem to samozřejmě předtím sám s cheatama. Tak můžete vidět, že tady máme animaci kolem Trallovo kladiva, nebo kolem celého postavy, ten drahokam takhle chodí do kolečka. A zrovna nám tu spadla ten pekelník. A mohli jste vidět, jak vlastně zatemnil hněvem. OK, hoši, co tady děláte? Vy jste šli zničit tohle? OK, to jsem ani nevěděl, že můžete. Jak zatemnil hněvem tu jeho mysl, ten Manoroth. Já nevím, jestli mám proběhnout tady tu levou stranu, ale já bych to asi nedal, že? Kolik vás tady je? Tak mi jdem pravou stranu určitě. Já tady ty jednotky ani zabít nebudu, i když to většinou, nebo ne většinou, pokaždý to dělám v podstatě. Takže dneska se ale na to vykašlem, protože to by zabralo strašně moc času, kdybych měl úplně všechno ničit. Takže já
pomalinku, ale jistě dojdu semka a uvidíme se za chvilku. Tak, ty mi jednotky teda ještě nedošly, ale já jsem si uvědomil, že jsem udělal pár zásadních chyb. Víte, jak jsem si stěžoval na to, že nemám žádný zlato? No, já jsem totiž zapomněl dát si tohleto, tuhletu abilitu vyplnit. Peoni, žumpové a jezdci získávají útokem na nepřátelské budovy suroviny. Jo, já jsem si mohl koupit jezdce, protože ty jezdci jsou úplně super na budovy a mohl jsem si tak farmařit goldy prostě. A za další, já jsem tady měl jenom jednoho peona, já jsem si mohl koupit víc peonů, že jo, ať mi tady těží, ale nevadí, už jsme stejně u konce, je to v pohodě. Tak, přinést drahokam k rituálnímu kruhu. Jop. A jo, tady v tom videu vlastně bude ještě ta koncová ukázka. Kde vlastně bude bojovat Troll, Grom a Manoroth mezi sebou. Já už asi potom vám nic neřeknu, já dám tu ukázku nakonec a rozloučím se s váma ještě předtím. Tak jdem na to. Čertu s omluvami. Zrovna teď tě potřebuji, abys mi pomohl zachránit náš lid. Manoroth. Musíme se Manorothovi postavit v kanionu. Pak tedy vyražme. Nechci nechat toho parchanta čekat. Tak, teď jsme mohli vidět ukázku. A... Tak půvredný. Věděl jsem, že přijdeš. A koukám, že jsi se mnou přivedl mocného Hellscreama. Jeho krev bude moje. Stejně jako to je celá sparchačná rasa.
Troll. Krvavý. Opár se zvedl. V mých žilách se rozhořel oheň démonů. A já sám sebe osvobodil. Ne, starý příteli. Osvobodil si nás všechny. To teda vypnu. A ještě se s váma rozloučím teďka. Chtěl jsem říct, že vlastně mohli jste teď vidět, jak byl troll na něj strašně moc naštvaný na Groma. A Grom se vlastně vykoupil tím, že umřel v tom kanionu, kde vlastně zachránil v uvozovkách ten jeho lid. Ve World of Warcraftu pak Grom ještě žije, ale to je zase, já už to mám úplně pomíchaný, já ani nevím. To je myslím z té alternativní doby, kdy vlastně tam přišel Gromáš, ne, jak se jmenuje, myslím, že to je Gromáš. A prostě zachránili je, oni se nenapili Guldanovo to, já už jsem zpamatený, to je Warlords of Draenor, nebo jak se to jmenuje. Já teda děkuju, že jste se na tohle video koukali, mějte se krásně a čus.